Tak co, hubička? Hej. Já jsem se vždycky po škole nemohla dočkat, až přijdu domů a budu zas moct tancovat v pokojíčku. A pouštěla jsem si Beyoncé, Destiny's Child. Jsem si představovala, že jsem s nima na stage a že tancuju a bylo to pro mě úplně opojný. Ten proces, jakým se tvoří věci úplně od začátku, ten proces, že vlastně přijdeš, máš jenom nápad, dáš si na to čas ho developovat, zkoušet, zkoumat, nevědět. Chceme spolu tvořit taneční shows. Chceme je tvořit jako autonomní umělkyně, který budou přizvaný jako plnohodnotní partneři k nějakému tvůrčímu procesu. Taky Rolling Stones vlastně neřeknete, tak zahraj tady ty písničky a nebude tam setlist od Beatles. Jsem určitě pyšná na to, že vlastně, když jsem se rozhodla ukončit tu soutěžní kariéru, tak mě spousta lidí od toho odrazovalo. Říkali, ne, prostě ty patříš sem do toho našeho soutěžního světa, co teď budeš dělat, teď vlastně nic moc jiného jako neumíš. Nikdy jsem tomu nepřestala věřit, že vlastně můžu být dobrá i v jiných stylech. A začala jsem se vzdělávat, začala jsem jezdit na různý kempy do zahraničí. Když jsem věděla, že prostě to nechytám a nezvládám a byla jsem vzadu někde v rohu na té skupinové lekci. Takhle, jo? Bam, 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 bam. A teďka je pích, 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 pích. A postupně jsem se dostávala dopředu a dopředu. Začala jsem si v tom víc věřit. Šla jsem vnímat ten tanec jako nástroj pro to vyjádřit sama sebe a mým snem bylo vždycky prostě být součástí nějaký skupiny, ještě k tomu takhle holčičí, kde ale vlastně jsme jenom 4, takže pořád tam každá vlastně má prostor vyniknout. Tanec ma zaviedol do veľkých zemepisných šírok, ma prepojil so skvelými podobnými dušami, ktorí sa takto ľúbia vyjadrovať. Vďaka tomu som mohla byť na veľkých stageoch, pred kamerou, natáčať, vystupovať. Ja myslím, že nejaké moje kúzlo spočíva v tom, že viem v ľuďoch prebúdzať ich emócie a pocity. Niekedy to z nich dolujem. Rada ženy konkrétne učím väčšej ženskosti, zmyselnosti. Myslím si, že sme ako front row inovatívne v tom, že sa nebojíme si stupnúť do tej prvej rady, byť tými hviezdami a nebyť niekým, kto je nejaký backup dancer. Chceme byť tie, ktorým dá klient tú slobodu tvoriť a byť tými hviezdami a nie byť v pozadí. Nejakým spôsobom som sa dostala do scenického tanca a ja si úplne pamätám tú hodinu, jak som sedela v tom štúdiu a hovorila som si, toto je to najtrapnejšie, čo som kedy videla a ja už sem v živote neprídem. Vydržala som tam 8 rokov a rest is the history. To, že ja si v ten moment dávam to potvrdenie byť autentická a svoja, tak si myslím, že to dáva taký štempel, razítko aj tomu okoliu. Takže aj dúfam, že to vlastne aj naša front row spôsobí, že keď môžeme my, môžete aj vy. A že keď žiaríme naplno, dovolíme si byť v tej svojej žiare naplno, tak verím, že to inšpiruje aj naše okolie, komunitu a divákov. Naslúchame si a sme také otvorené, zvedavé a myslím, že preto to funguje. Že napriek tomu, že sme každá úplne iná, tak spolu je to aj naša superpower.